Letošní ročník navázal na tradici těch předchozích ročníků a opět se podařilo sebrat více vyřazených elektrozařízeních. Takže z 327 tunami je to vůbec nejúspěšnější ročník oproti asi 70 tunám, když jsme s projektem Uklidíme si svět začínali. Počet zapojených škol překročil výrazně 700 účastníků, takže v tomto ohledu jsme velmi spokojeni. Na tom třetím místě se umístila základní a mateřská škola Příkazy, kde se brali neuvěřitelných 229,5 kg hrádí. Do projektu Uklidíme si svět jsem přinesla žehličky, telefon, pračky a televizory a pomáhali mi s tím rodiče, sousedi a babička s dědou. Do školy jsem přinesla mixér, pračku a ledničku. S projektem nejvíc pomáhala maminka. Tak podařilo se nám nazbírat tolik kilogramů, protože u nás sbírá táta, sbírá máma, sbírá strejda, sbírá teta, sbírá děda, sbírá babička, sbírá soused, sbírá sousedka, prostě sbíráme všichni. V tom projektu jsme už 5. rokem a přece jenom tahleta aktivita naše v obci už má teda dlouholetou tradici a to nám teda občanů pomáhá, protože oni už sami vědí a čekají, kdy tenhle ten sběr vyhlásíme a dokonce se i do školy chodí ptát a velmi nám teda v tom pomáhají, podporují nás. Takže my jsme teď zrovna řešili, jak dlouho se nám ještě povede tady v té soutěži být na předních místech, protože toho sběru už bylo tolik a lidé nám stále vozí, tak jsme říkali, že musíme jenom doufat, aby pořád takhle vozili a pořád se nám dařilo takhle v té soutěži se umístit.